pulsating tissue resonating with the scene. Alexander quickly covered the orb in some cloth, and the unspeakable thing vanished. Apparently, the orb's shadow is closer than Alexander thought. He said I should prepare for a warding ritual tomorrow. I'm not sure what he expects. Takže ten Alexander nějak využil ten orb, aby získal jeho sílu. A taky tam se objevil nějaký modrý paprsek, všude tam svítilo. A bylo to hodně hlučný. A pak to zmizelo, no. Když na to hodil kus hadru. Aha, super. Takže takhle jsem si zasl pochodně i tady, no výborně. Došáhnu tam. No bez tak to ani zapálit nejde. To jsem vlastně přesně chtěl. Všude si pozasínat. Tady je světlo, neboj se. The water is... Water rushing into the chamber makes a strange sound. Je to dělá jako, že ta voda, jo? To si nemyslím. Takže, co mi teď zbývá? Jít tam? Tam se totiž svítí. O, co to bylo? Tady něco vrčelo. Posvítíme si, Daniel se blázní. Tak. Teď jenom zjistit, jak spustit ten most. Já nevím, kdyby se to pochodeň šlo zatáhnout, to by bylo pěkný. Taková tajná páka zkovaná. Já chci nahoru, nebo ne nahoru, já chci na druhou stranu. Tam už jsem byl všude. Kolik máme oleje? Není moc. Počkat. Crank for a machine. Tohle jsem nepoužil. Stejně, kde bych to vůbec použil? To netuším, počkat. Teď, zhruba. Teď. A zkusíme teď s tímhletím. Jako bych slyšel zombíka. Radši tady zkouvám. Nic. Bude skládám si tady krabicema. No, půjdu se podívat, co to bylo. Nikde nic nevidím. A zároveň taky nevím, jestli to mám už správně, protože cvaknutí tam teda bylo. Nevím, podle čeho to mám poznat. Tyhle ty dveře, ty byly otevřeny. Všechno tady bylo otevřeny. Tady není žádná cesta ven. Tady to prostě všechno uzavřeny, takže by měli jakože zpátky, úplně. Můžu to zkusit. Uvidíme, co se tam změnilo. Co je novýho?
Aha. Hádám, že těma závažím asi nějak ovládají tyhle ty dva mosty. A jak mám poznat, že to mám správně? Pokud dám závaží nahoru, to by ten most měl jít dolů, ne? Pokud je to nějak připevněné k sobě na řetězech, tak to by mělo být takhle logicky. Zkusím na té jedné straně dát všechny závaží nahoru. Pokud půjdou, uvidíme, co bude. Myslím, to bylo vlevo. A sakra, tady je to zase rozdělený. A jsou všechny dole. Jsou to ty hýbací, jsou, že? Ale jo, já jsem chtěl nahoru. Co to půjde? Tak, jsi úplně nahoře. Teď tebe. A tebe. Takže, teď se půjdu úplně na ten most. Doufám, že se něco změnilo. Doufám, že se to nebude taky dlouho načítat. Ne, vůbec nic. Mosty jsou úplně stejně. Takže to nebylo ono. Asi se musí něco v téhleté oblasti, jako kdyby, udělat. A ty mosty si jdou asi oba. Takže jsem to prostě do teďka udělal špatně. Nějak. Tady je to stále zaseknutý, že? Tady to bude stýka pospřeházený dole. No, je. A to ty trubky tam aspoň zůstaly? Doufám, že jo. A ty páčky hlavně tady. Na té straně, kde se s nimi dá hýbat. S tímhle to nejde, že? Jo, s tímhle to nejde. Tady je už píst dole. A já jsem ho dával dolů na té druhé straně, jo jo jo. Tady je dole, jo, to se uložilo. A trubky teda v tom případě tady budou. Jsou. A si myslím, že ta jedna chybí. Jenom nevím, kde bych měl vzít. A nejspíš to jako obvykle jsem mu už dvakrát zakopnul, teda pokud tu má být. A nevšiml jsem si, ale... Pravdu nevím. Takže se něco musí dělat s tímhle těma závažíma. To bude hardcore. Ne, ne, tohle to nebudu dělat, tohle mi připadá jako hloupost. Ale napadlo mě, jak jsem tam spustil ty písty. Nebo spíš jeden byl už zapuštěný, já jsem spustil ten druhý. Jestli náhodou nevysáli tu vodu, která byla tam v té boční chodbě, jak se tam kvůli ní nemohl projít. Takže bych si to rád zkontroloval. Tak. A snad možná pravděpodobně... A sakra. A ne, tak tohle se nestalo. A nějaká jiná změna tady v té místnosti? Taky nevidím. Zapáku už se nedá tahat. Počkat. O, co je tohle? Most.
Aha, tak tohle ta nefunguje. To je asi kvůli tím závažím, že jo? Nevadí, zjistíme, co je tímhletím směrem a možná nám to nějak pomůže zprovoznit ten druhý most. Jdem na to. Cisterna. Strašidelný. Tohle je jakože nějaká zásobárna vody teda, jo? Ale. Poraďte mi, co s tím mostem. Tak to bylo skvělé, dozvěděli jsme se, že voda se dá používat k pití, ale nejenom k tomu, ale dokonce dá používat i k... Ne, k, ale jako pohon pro různé stroje, třeba jako vodní mlýn. Cool. Tady je to ale obrovský. To jsem ani nečekal. Ještě vynechali to, že se voda dá používat na umývání. Co tu mám udělat, abych to spustila? Proč bych to vlastně chtěl spouštět? Podíváme se. Proč bych to měl chtít spustit? Aha. Ty krabice, můžu je vzít? Ne. To je špatný. Já tady byste vyskočím, ne? Někde? Ne, vůbec. Takže proto to chci spustit, abych si dostal sem. Tady nějaký ventil. Dobře. A co odtud? To asi nedám, co? Ne, to ne. Takže, co tu máme dál? Tady nějaký potrubí, z kterého fouká pára. To mě asi ublíží, že to vlezu, co? Jinak by to tu nebylo. Všechny věci jsou tu au, aby mi ublížili. Ne, to srdce vypadá fakt nechutně. Lepší. Pryč. Ventil. Ohni se, sakra. Ne, on se nechce hýbat. Nějaký zarezlej. Ale jo, už. Co jsem udělal? Vypl jsem tu páru, co? Jasně. To jsem si moc nepomohl. Tady další. Redirect server water. Server water. Tak jo. Neřekl bych, že ten ventil sloužil k tomu, aby tady vyvolal malý tornádo. There is no denying that Alexander puts a lot of faith into what I can only describe as magic. I'm not surprised. Even while traveling across Europe, I assumed I would have to embrace the supernatural to save my mind and life. Alexander woke me up early and told me it was time we got started on our work. He was obviously excited to get going, and we headed downstairs to the old dungeon. It turns out that Alexander is a true Renaissance man. Paralleled only by Da Vinci, I'm sure. He showed me several rooms fitted for specific research, such as anatomy studies, alchemy, and botany. The crown of Brennenburg must be the inner sanctum. A most... Zajímavé. Některé věci si vysvětloval jenom magií. A pak tam bylo, že ten Alexander je renesanční muž, že šli do prakticky hladomorny, no, do dungeon prostě někam dolů. A že mu tam ukázal speciální místnosti pro výzkum, anatomie, botaniky a takové různé věci.
Shit. Nevím, jestli mi to zdálo, ale... Připadalo mi, že v té vodě něco je stejný, jestli takový ten čochtan. Který se rád krmí lidským masem, nebo... Něčím, co jsem mu tam minule házel. Já už nevím, co to bylo. Těžko říct. Takže, teď bude hlavní problém. Někam doběhnout, pokud v té vodě fakt něco je. Počkej, tady něco plave. Tady je ryba. Cože? Kde by se tady vzala ryba? Ok, tak já zkusím doběhnout tady tu druhou stranu. Uvidíme, jestli něco stane. Seknu se o schody akorát asi. Co je? Danieli, klídek. Máme světlo. Máš se čeho bát. Jenom mám tady všude světla, ostatní zhasly, jak jsem to zaplnil. Co se dá dělat? Hej, já to chci spustit. Takhle to nefunguje. Takže jediný místo, kam jsem, nebo spíš kam jsem nešel, ale kde jsem ještě nic nedělal, je tady. Tak to jdu zkontrolovat. Tady bude asi to skákání, že? Který jsem jen nezvládl. Jo, ještě jednou. Pojď, Danieli! A je to tam. Ale něco to vydává divný zvuky. Tady odtud to někde jde. Co? V té krabici něco je. Nechci vědět co. Co tu máme dál? Další hopsání k ventilu. Pojď, Danieli, máš na to. Mohl bych skákat na olympiádě, se jí spadlo. Mám nic. Redirect server water znova? Alexander managed to channel its power unto us. The inner sanctum flared with blue, fiery light, and I could feel the same things I felt in the dark chamber in Algeria. It was like standing in a... Suddenly, the blue light was stained by strains of red, and the walls...